tmavý. Wow. Přátelé, když jsme jeli se Šárkou do Železné Rudy za Tomášem z chrámu Ticha, abychom ho přemluvili na jarní košárnu, na jeho první účast, protože je skvělý a protože umí nádherně hovořit o pomíjivosti, věčnosti, lásce, nejá, neosobnosti, ve smyslu buddhistického osvícení. No a protože jsme za ním teda jeli, tak jsme se tam taky procházeli. A procházeli jsme se v té nádherné, jarní, tahící přírodě. A já jsem tam natočil mimo jiné i tohle video, které jsem původně vůbec nechtěl zveřejňovat. Protože mě to prostě inspirovalo k naprosto úžasným a neopakovatelným myšlenkám. A zprvu jsem váhal, zda je vůbec vypustit. Ale dobře, tady je taková legrace, když jsme byli na Šumavě a... Tálo. Přátelé, život teče jako voda. A podívejte se, Šárinko, na pozoruhodný tok tady, pojď se mnou teď s tím prstem, na pozoruhodný, jenom švenkuj s mým prstem, na pozoruhodný tok tady, kdy to dělá ty zákoutí, ty meandry, tady voda nemohla tudy, tak tady se protáčí. Teď, přátelé, se dívejte na tenhle nádherný poloostrov, který tady vzniknul. A my vlastně jsme v takový jakoby děloze tady vzniklý. Podívejte, kde to pokračuje. Tady vlastně je šíje jenom asi 2 metry, která byla neprostupná. Dala vzniknout celému tomuhle nádhernému poloostrovu. A stejně tak, přátelé, je to v životě. Někdy ty životní energie a naše poznání a naše cesta životní si nedokáží proklestit cestu přímo. To může být manželství, špatná práce, nemoc. Ale všimněte si, že tak jako ta voda, tak stejně tak ta životní energie čchy a vše živé si za všech okolností nachází cestu. A co z toho plyne? Optimismus a víra v genialitu přírody. Víra v genialitu zrození. Ty jsi, Šárinko, začala točit přesně ve chvíli, kdy mi tato myšlenka šla hlavou, víš? Tohle jsou, přátelé, pak ty životní zkratky. Někdy, když potkáte duchovního učitele, když máte mystický zážitek, když máte nějaký rituál se změněným stavem vědomí, tak zjistíte, že se můžete vyhnout ve svém životě celé jedné obrovské zatáčce. Jo, já jsem to vzal teď rychle. A vlastně si řeknete, tohle já už nemusím prožít. Tady to vlastně, jo,
Ale celý ten vtip je v tom, že tady samozřejmě ta voda se protáčí a ona po jemných mikrometrech a mikromilimetrech tady vlastně odebírá z té materie, hlíny, zeminy a přijde čas, kdy se to propojí. Ale mezi tím je tady kouzelný Jarmil. Dva kouzelní Jarmilové. Já jsem Jarmila. A já jsem Jarmil. Das ist příroda Jarmil. Duo Jarmilos. Duo Jarmilos. A tady je to taky nádherný, ale zase úplně v jiném provedení. Tady je zase jiná část toho, té zátočiny. Tamhle místo, aby to proteklo, tak to tady tvoří tenhle ten, já zase řeknu meandr. Máme to, jo, tady to vlastně pokračuje dál a zase potůček tamhle. To je prostě taková síla a ta moudrost přírody. Stejně jako ta voda si najde cestu, tak si, přátelé, vždycky najde cestu světlo, pravda a dobro. Das ist život. Das ist Šumava. Když jsem byl malej, tak mě máma psala vždycky lísteček. Půlka Šumavy. Jedno mlíko modré. Jedny startky. Osminka másla. Mouka polohrubá. Ať žije Šumava! A ona mi to dokonce kreslila. Ona mi tam takhle, nebo čtvrtka. Malovala mi čtvrtku. Takhle. Jakože. Víš, co děláme v minulých životech, Šáry? Jdeme zpátky po svých stopách. Jo? Takhle jo, jak teď jdu po těch stopách zpátky, make, svejch, tak takhle je ve vesmíru zaznamenána každá stopa naší myšlenky, věty, činu. A to dělají pak jako různý ty léčitelé a duchovní lidi. A ty vidoucí, tak oni dokážou jít jakoby zpátky po těch stopách a najít místo, kde jsme zabloudili, kde jsme to zmotali, kde jsme udělali uzel energetický. A teď jdu zase zpátky po svých stopách. To je úžasný, ne? A ještě vám něco ukážu, jo? Protože mám hravou, šumavskou. Teď vám ukážu svůj stín. Třeba je civilizace, která žije jenom svým stínem. Třeba se i stíny inkarnují. Ahoj, Igore. Ahoj, Šáry. Das ist dobrý. Kdo si hraje, nezlobí. A kdo si hraje, tak se nebojí. Protože ta hra a radost a štěstí, to je vyšší vibrační kvalita vesmíru než strach. To já jsem někdy Los Infantilos. A varumných? Už jsem tady na pomezí. Tak přátelé, to by bylo ještě takovej šumavský dovětek. Tak děkujeme, děkujeme, děkujeme vám za pozornost. Děkujeme, děkujeme vám moc. Už noč. Ne. Teď všechno a šestkrát. A jenom. Možná sedmkrát.